Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího videa na kanále Jdeme žrát. Ještě než začnem, tak vám řeknu, že sponzorem tohoto videa jsou Hvězdní války. Dělám si srandu, asi budete chtít vysvětlit, proč jsem celý takhle o těch náplastí. Není to žádný product placement, trošku jsem se popálil při vaření, není to nic vážného, ale chápete to, Káťa je v Rusku, musím se vařit sám a je to dost kritický pro takovýho člověka, jako jsem já. Každopádně to by bylo k tomu, jak dneska vypadají moje ruce. Dneska, přátelé, jsem si pro vás připravil jedno speciální video, protože jak jistě vidíte, tak existuje jeden youtuber, který si říká Gogo a ten má aktuálně hodně zajímavou spolupráci s Fantou a v rámci té spolupráce vytvořili spolu společnou příchuť Fanty. Obrovská spousta lidí mě zase zaspamovala zprávami, abych to zrecenzoval, abych tu jeho Fantu ochutnal. Tak přátelé, tady to máte, máme tady dneska ochutnávku Gogovy Fanty, neboli Fanty Man Gogo. A aby to nebylo tak nudný a abyste se taky stihli najíst, což většina z vás u mých videí dělá, tak jsem si řekl, proč si neudělat velkou recenzi různých dostupných Fant, který dokážu sehnat. Takže pokud umíte počítat, tak tady máme dneska 8 různých Fant. Všechny je ochutnáme, porovnáme je samozřejmě s tou Gogovou Fantou a řeknu vám, která z nich mi chutná nejvíc. Asi půlku se těch Fant už jsem někdy ochutnal, půlka pro mě bude zase premiéra, takže se docela těším. A pokud mě už sledujete dlouho, tak ano, dneska je další díl, jdeme pít. Nebudeme to nějak extra protahovat, takže to pojďme konečně začít ochutnávat, protože dneska je hrozný vedro a mám opravdu hroznou žízeň. Mimochodem prakticky všechny tyhle Fanty jsem kupoval v takovým malým vietnamským obchůdku, který máme v paneláku, takže se opravdu dají běžně sehnat. Hned na začátek vám taky řeknu, kolik to stálo. Tohle to běžně seženete skoro v každý vietnamský trafice nebo v nějakým takovým tom vietnamským obchůdku za 15 až 25 korun. Záleží asi na nějaký exkluzivitě těch nápojů. Vím, že dva druhy, myslím, že konkrétně tyhle ty dva, že stály asi 25. Tyhle ty stály kolem 17 korun, takže úplně normální ceny. Co jsem si ale všiml, že u některých těch plechovek je takový menší rozdíl. Nevím, jestli to bude vidět, ale tohle je větší. Tohle je klasická pro Českou republiku 330 ml plechovka. Tohle ta má 355. Což je takový jakože, nevím, jestli nás nešidí zase. Předpokládám, že byly vyrobeny v úplně jiných zemích. Všechny tyhle Fanty budou krásně vychlazený, takže naprosto ideální podmínky pro to, abychom to ochutnávali. A pojďme začít asi s tou nejobyčejnější, s pomerančovou. Vím, že už jsem to několikrát říkal, ale já ty plechovky úplně miluju. Klasická oranžová barva a taky taková hodně příjemná pomerančová vůně. Přátelé, doufám, že pijete něco dobrýho, pokud jo, tak na zdraví a já to jdu ochutnat. Jo, klasická plechovková Fanta. Nevím, jestli někoho z vás vůbec zajímá složení, každopádně řeknu, že tahle klasická má 43 kcal na 100 ml. A tahle konkrétní plechovka mimochodem pochází z Dánska, takhle vám to asi přiblížím, nevím, jestli vám to k něčemu bude. Co k tomu můžu říct, chuť Fanty, kterou asi všichni znáte. Přiměřeně sladká, krásně osvěžující. Nevím zase, jestli to mám nějak hodnotit bodově, asi budu, ale rovnou vám říkám, že to bodování berte s určitým nadhledem. Bude sloužit jenom k tomu, abyste poznali, co mi chutná víc, co mi chutná míň a tak dále. A abyste to mohli nějak porovnat. Pojďme si tedy tu bodovou stupnici trošku pozměnit. Řekněme, že ta klasická Fanta bude někde uprostřed, to znamená 5 bodů. A všechny ty ostatní budeme porovnávat právě s tou klasickou. Jako další tu máme citronovou Fantu, která pochází taky z Dánska. Tady máme 48 kcal na 100 ml. Takhle vám to zase přiblížím na vteřinku. A pojďme to otevřít. Ani si nedokážete představit, jak je příjemný držet takhle krásně vychlazenou plechovku, když je venku takový vedro. Tak, citronová. Ta je skoro průhledná, má takovou trošku matnou barvu, tak vám to zkusím přiblížit zase. Mega citronovou vůni, ale ne tu, jak má obyčejný citron, ale spíš jak mají takový ty citronový syrupy, takže spíš taková hodně chemická vůně. Pojďme to ochutnat. Tudle si pamatuju, že jsem někdy měl, kdybych to pil se zavřenýma očima a neřekli byste mi, že je to Fanta, tak bych to samozřejmě nikdy nepoznal. Tohle to chutná naprosto stejně jak takový ten supermarketový citronový syrup, jak se prodává v takových těch plastových lahvičkách. Řekl bych, že je to úplně hnusný,
A ani bych ale neřekl, že je to nějak osvěžující nebo dobrý. Mně to prostě nechutná. Abyste to pochopili, tak kdyby ta klasická Fanta měla 5 bodů, tak tahle by měla tak 2. Jako další tady máme jahodu a kiwi. A tohle se pochází taky z Dánska, že by se v Dánsku nacházel nějaký velký obchod pro vietnamský minimarkety. Krásně barevná červená plechovka, 42 kilokalorii na 100 ml, tady vám to zase přiblížím. Mimochodem je tady sice nálepka v češtině, která vám ale vůbec nic neřekne. Takže to pojďme spíš ochutnat a spolehneme se na naše chuťové buňky. To je krásný zvuk. Tak. Zase krásná přírodní barva, taková narůžovělá tekutina zase. Co se týče vůně, tak to kiwi je mnohem výraznější než jahoda, ale když trošku zapnete fantazii, tak si to tam asi dokážete představit. Jdeme to ochutnat. Tahle je úplně sledoučká, tohle je oproti tomu citronu nebo pomeranči. Méně výrazná chuť, taková spíš jemnější a taky mnohem sladší, ale není špatná. Bodově za mě asi 4,5 a za ochutnání asi stojí. Myslím si, že spoustě lidí to chutnat bude. A jako další tady máme růžovou plechovku Fanta Fruit Punch, což by se dalo přeložit jako ovocná rána. Tohle je zrovna ta větší plechovka 355 ml, 45 kilokalorii na 100 ml, tady už máme nějaký český popisek, takže takhle vám to zase přiblížím na vteřinku, pokud to někoho zajímá. Může mít nežádoucí vliv na aktivitu a pozornost dětí. Dobře. Je zajímavý, že jsem se tady fakt jako nedočet, co by tam mělo být. Vidím tady vodní meloun, vidím tady jahodu, vidím tady něco zeleného, vůbec to nedokážu poznat. Zkusíme si to nalejt. Zase krásná přírodní růžová barva. Jako voní to hodně podobně jak melounové orbitky. Pokud jste někdy měli, tak víte, o čem mluvím a pojďme to ochutnat. No ty brďo, hodně nečekaná chuť. Chuť zase trošku podobná těm melounovým orbitkám, ale úplně ultra sladká. Takhle nějak si představuju pravý americký sodovky. Tady píšou skutečně vyrobeno v USA. Jako nemůžu říct, že je špatná. Je to prostě pro mě nějaká nová chuť, která mi docela i chutná, ale hodně mi vadí ta sladkost, která je tam opravdu přílišná. Je to dokonce tak moc sladký, že když si párkrát loknete, tak vás začne trošičku i pálit v hrdle z toho cukru. Jako fakt hodně váhám, kolik tomu mám dát bodu. Ale myslím si, že bude tak akorát. Pojďme na zelenou plechovku, tohle je Fanta Exotic. Snad se tady dočtem, co to je. Ne, nedočtem, ale jsou tady nějaký tropický ovoce, je tady nějaký pomeranč, je tady broskev, je tady passion fruit, 53 kilokalorii, což je zatím nejvíc teda. A pojďme zase otevřít. Taková, řekl bych, broskvová barva. Voní to jak takový ty multivitaminový juicy. Tohle je dobrá. Tohle je hodně povedená chuť. O dost zajímavější než ta klasická. Je to zase sladký, ale řekl bych, že tak akorát. Prostě taková ta klasická sladkost, kterou očekáváte od sladký sodovky. Tohle se mi líbí, tomu dám 8 bodů z 10. Tohle je asi úplně nejkrásnější plechovka od Fanty vůbec, protože podívejte se na to. Taková barevná kombinace, krásně modrá barva. Tohle se jim opravdu povedlo. Příchuť berry, což jsou asi nějaký bobulky, prostě nějaký maliny, borůvky a tak dále a tak dále. A tahle je zase dovezená z USA, 45 kilokalorií na 100 ml, takhle v rychlosti složení. A pojďme ji ochutnat, protože na tu se fakt těším. No ty brďo. Já si myslím, že tuhle tu měla Káťa, když jsme byli v jedné burgerárně na Andělu. A ta barva opravdu zajímavá, pojďme to ochutnat. Jo, tohle je fajn. I když popravdě, jak jsem si k tomu přičichl poprvé, tak ta vůně byla snad výraznější než chuť. I když opravdu nemůžu říct, že ta chuť je nevýrazná. Ani nevím, jak ji popsat, abyste to pochopili. Myslím si, že to můžu přirovnat třeba k bonbonům Bon Pari. Je to hodně podobná chuť. Zase příjemně sladká a přiznám se, že mi dost chutná. Bodově si myslím, že si to zaslouží zase těch 8 bodů z 10 a pokud na ní netrefíte, tak asi taky ochutnejte. A máme tady poslední plechovku před tou gogovou Fantou. Tohle je, přátelé, Fanta broskev. Já se přiznám, že už jsem jí měl asi dvakrát a rovnou se přiznám, že mi hodně chutnala. Zase evidentně dovezená z USA, 45 kilokalorií zase. A vyzkoušíme. Asi nejzářivější barva z těch, co jsme tady dneska měli. Schválně si to porovnáme s tou klasickou, abyste viděli ten rozdíl. Tak tohle je klasická Fanta a tohle je Fanta broskev. Zase na zdraví.
Jo, chutná pořád dobře, hlavně když je takhle krásně vychlazená, hrozně příjemná broskvová chuť, přesně taková ta broskvová, jak si ji ideálně představujete. Tohle je za mě 10, protože tohle je fakt asi nejlepší Fanta, jakou jsem kdy ochutnal. A je to tady, přátelé, historický okamžik. Ochutnáme tady spolu Fantu Man Gogo. Řeknu vám, že když jsem ji scháněl, tak to bylo trošičku komplikovaný, protože nenašel jsem ji v žádným normálním supermarketu. Viděl jsem, že byla snad na košíku. A nakonec jsem jí koupil v nějaký trafice, v nějakým relay nebo něco takového. Stála asi 25 korun nebo něco takového, prostě klasická cena, nebylo to nějak extra předražený, ale jsem rád, že jsem jí sehnal, protože opravdu velká spousta lidí si o tuhle recenzi říkala. Každopádně, jelikož je to jediná česká nebo československá, řekněme, Fanta, tak si tady můžeme přečíst i složení. Píšou tady: limonáda s příchutí guavy a manga s cukrem a sladidlem. Složení: voda, cukr, ovocné šťávy z koncentrátu, pomerančová šťáva, mangová šťáva a guavová šťáva. A tak dále, a tak dále. Každopádně to procentuální množství je tady trošku vtipný, ale myslím si, že to bude naprosto dostačující pro tu chuť. Zajímavý ale je, že energetická hodnota je pouhých 26 kilokalorií na 100 ml, to znamená, že dvakrát menší než u těch normálních Fant. Teď vám zase přiblížím to složení, tak si to stopněte zase a přečtěte, pokud vás to zajímá, a myslím si, že už to můžeme klidně ochutnat. Vůně manga je tam asi nejvýraznější, nalijem si to zase do skleničky, aby to bylo fair. Barvu asi vidíte sami, taková růžovo-červená. A jdeme na to. Co musím říct, je, že ta vůně je asi nejpříjemnější vůbec z těch všech, co jsme tady dneska měli. Opravdu hodně osvěžující. Ta ovocná složka tam je opravdu cítit. A jako upřímně si myslím, že tohle je asi docela povedená kombinace. Nevím popravdě, jak moc se skutečně Gogo angažoval v tvorbě nebo na míchání té příchutě, ale pokud přece jenom jo, tak má docela dobrý chutě. Sice to asi není tak dobrý, jak ta broskvová Fanta, protože tam je chutná opravdu víc, ale i tak si myslím, že na dobrých 9 bodů z 10, že to asi má. A zase pokud pijete sodovky a na tohle natrefíte, tak ji asi ze zvědavosti ochutnejte. Takže přátelé, tohle to byla velká recenze Fanty, včetně té Gogovy Fanty. Doufám, že jste se dneska spolu se mnou dobře najedli nebo napili. Teď vám vyskočí jako vždycky hlasování, dejte mi tam vědět, jaká Fanta vám osobně chutná nejvíc. Pro dnešek by to bylo asi všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě se o tohle video taky podělte s kamarády na Facebooku, jestli na to můžou taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali, a budu se těšit u dalšího videa zase. Ahoj.